On ho nabral zepředu a podrazil ho na sebe, jakoby. Ne, teď to je jako přes míč. Ono to bylo jako no, i přes míč, ale prostě nabral ho zepředu a tak na něj spadl přisel. No. To nebyl foul ani pro jednoho. Podle mě taky ne. Ale... On sklouzl po míči a, po, a podkosil na sebe toho druhého. Tak pojďte tu si, jeden útok. Super. To je boj, to je boj. Pojďte holky do nich. Marcelo, jeden, pojď. Nebojte se. Vybita. Pojď Marcelo, pojď. Pojď. Vybita, jaj, škoda. Dobrý, dobrý. Papěř, pojď, už jde. Bráníme. Ne, to je na prům, to nemohla tebe. Ne, a to druhý spadlo nám. To druhý bylo v pořádku. 4-1. Jo, prostě, jo. To je včela nebo? Ne, ten za ní. Nevadí. Hezký Vašku, hezký Vašku. Ne, na tohle ne. Pojďte, Šiku. Pěkný pálo, ještě. Pálo, bráně. A pořádně to načutlili! Kdo to tam hodil, sakra? Běž Janíčko proti, hezký, a ber ho Vašku, ber ho, a pojď Ondro, pojď, a sílej!
Lili, když ho chytneš do ruky, tak ho můžeš vyhodit z ruky, jo? Nebo vykopnout. Hlídá nikdo.